Mým dnešním hostem je... Teď já přemýšlím, jak bych Juliána uvedla, ale já bych začala tím, že je to strašně vtipný frajer a hudebník. A teď jsem zjistila, že i herec. A hlavně ze zadu. A do toho opravdu chytrý kluk. Julián Záhroz. Ahoj. Děkuju a čau, děkuju za pozvání. Trošku jste mě upletla byč, které jsem vtipný, jak to... No, a teď se snaž. To nejde tak napovel. Máš 15 minut. To nejde tak napovel. Aha, víš, co se říká o improvizaci? Že je nejlepší připravená. Takže chápu, že to nejde napovel. A já se teď podívám zpátky do minulosti. Protože před 16 lety, myslím, že je to 16 let, jsi se účastnil Superstar, skončil jsi na 6. místě. Pamatuješ si to dobře. No, já jsem to googlovala, já si nepamatuju vůbec nic. A od té doby se s tebou táhne image lamače dívčích srdcí. Ale nepovídej. Jo, holky povídaly. Takže který? Jak se... Hodně. Takže jak se s tímhle jako žije? Tak víš, co se povídá. Taky se povídá, že jsem třikrát dostal na držku v Pardubicích a že jsem gay a tak dále, tak ono se to tak nějak vyváží. Potom je z toho prostě takový průměr, že jo? Promiň, o tobě někdy někdo řekl, že jsi gay? No jasně, taky se to ke mně dostalo. A to možná jsou jenom ty odbarvený vlasy, které byly kdysi za začátku. No vlastně, ty jsi je měl v létě odbarvený, no, víš, zase. Zpátky. Se omlouvám, tak samozřejmě beru zpět. To je připravenost moderátora teda. Tak, prosím tě, ty jsi od malička chtěl zpívat? Od malička, no to jsem nevěděl, že chci zpívat a hrát, ale prostě naši mě dali na ty nástroje. Sport mi nešel. Táta mi dal jako na fotbal, chtěl mi zemi jako hokejového golmana, dal mi na fotbal, a když prostě jsem byl malý kluk a na mě naběhli o 5 let starší kluci a 2 hodiny to do mě dali balonem a já jsem odcházel s přetočenýma prstama a těšil jsem se vždycky domů na Ninja Želvy, který dávali na ČT dvojce. Michelangelo, rozumím. Takže prostě potom usoudil, že asi sport pro mě nebude extra super téma, tak ale nechtěl bych sem byl jako nějaký dítě mezi panelákama, tak řekl, budeš dělat aspoň muziku, táta jako hrál na kytaru, máma na housle, tak doma se hodně zpívalo. Tak jsem vlastně od druhé třídy začal hrát jako na piano. Mm-hmm. To jsem hrál až asi do 15, protože pak jsem k tomu přidal jako flétnu, což jsem asi po roce nechal, nebo po půl roce, to jsem pochopil, že nebude nástroj pro mě. Mm-hmm. A pak mě jako okouzila kytara a celý to piano a všechno šlo pryč a zůstal jsem od 15 jenom u té kytary. Mm-hmm. A kolik ti bylo, když jsi šel do Superstar? To jsem maturoval, takže 18, 19, tak nějak 18 a půl asi. No. Takže to už jsi byl teoreticky dospělý chlapec. Velmi teoreticky. A jak na tu dobu vzpomínáš? Tak člověk byl prostě pako, že jo. Prostě. Tak člověk jako kluk z malého města z Pardubic prostě se vydal někam do Prahy na nějaký casting čehosi, co vůbec ani nevěděl, co je. Mm-hmm. Protože tenkrát, jak to bylo to první, tak tady byly nějaké ty malé soutěžičky, tak ty mi nepřišly jako tak nějak jako zajímavý vůbec. Mm-hmm. A pak se objevilo tohleto, tak člověk řekl, půjdu to tam zkusit, aspoň nějaká ta porota sofistikovaná, řekne, jestli na to člověk má nebo ne, že jo. Mm-hmm. A vůbec nevěděl člověk, do čeho jde, a v tom ta první řada prostě byla jako kouzelná. Mm-hmm. A jak se na to doma tvářili rodiče? No táta byl proti, ten nechtěl, abych tam jel, to mám na talíři prakticky doteď. A máma tak nějak to jako respektovala, takže tam mi tu omluvenku té školy asi napsala, protože to bylo normálně přes týden a přes den, že jo. I když já už jsem vlastně mohl psát ty omluvenky sám, tak oni možná neměli moc na vyberenou, teďka už přesně nevím. A ty jsi v té době dostudovával elektrotechnickou průmyslovku? Jo, ty jsi googlila velmi dobře. Ano, takže jsou tam správné informace, dobře. A proč jsi si vybral zrovna ty? Takhle jako technický obor. Tak vždycky mě to bavilo. Ale to ne, tak měl jsem to, moje první věc, když jsem tam šel, to bylo jako v celku jako prestižní škola v Pardubicích, takové, jdeme tomu technické gimbal, bych to mohl říct, nebo něco takového. On tam chodil můj strejda, vlastně mám jim brácha, děda byl taky takový jako technický specialista, tak jsem si říkal, že by mě s tím měl kdo pomoct. Mm-hmm. Měl jsem jako super známky, že jsem tam šel bez zkoušek. Mm-hmm. Tak to bylo a máma, jak byla jako projektantka, tak chtěla, abych šel jako nějakou stavárnu. To bylo v Hradci Králové, že jo. Tak moje první věta byla, v kolik bych musel stávat, jako.
Tak máma řekla asi v 6 a já jsem měl vlastně, do té doby jsem měl školku a školu 50 metrů od baráku. Mm-hmm. Takže jsem řekl, že to ani náhodou, prostě tak, že jdu prostě sem, takže jsem tam šel jenom prostě na základě toho, že jsem měl dobrý známky, vzal mě tam bez zkoušek a měl jsem to 3 kiláky od baráku. Ale jakmile jsem tam přišel do té školy, jak jsem prostě věděl, že to je velký omyl. Že nevím, jak to dodělám. Ale dodělal jsi to. No, s velmi odřenýma ušima, jako, ale dodělal, ale nevím z toho vůbec nic. Aha, teď jsem chtěla říct, že vzhledem k téhletý škole, tak teď v době covidu jako umělec by si měl šanci se uživit prostě i jinak. Orientovat někam jinam, to je pravda. No, ale po tomhle, co mi říkáš, tak máš smůlu. Hele, do zásuvek kratší, než to tady jako vidím, jak máte zapojený, tak to bych asi ani tohle bych možná ani nedal. To pánové klobou dolů nebo čepici dolů. Ty jsi poté vystudoval obor mediální komunikace. Ano. To už ti bylo asi bližší, ne? To už mi bylo bližší, protože člověk jako nakouknul do toho zákulisí těch pořadů natáčení a ty novináři, rozhovory a všechno, jak se to jako dělá, připravuje a všechno. A začal být člověk víc tak ukecaný a trošku otrkaný, takže to mi bylo bližší, to máš pravdu. To se jako člověk už tam šel s nějakýma zkušenostmi, který jsem právě nabil během té soutěže. A jednu dobu si dokonce... Já myslím, že tím nejsem vtipný. Ne, to nevadí, když tak budeš hezký, no. A jednu dobu... Tady to. Tak tady bude. Co tady vlastně budu dělat já? Jsem tak vůbec potřebný. Tak nám zahraješ něco za chvilku. To bych mohl. Ty jsi jednu dobu prý pracoval v kabinetu Ministerstva zdravotnictví. To je taky pravda. Je to pravda? Tam jsem přešel, když jsem dělal tiskového mluvčího tady v Praze, pražské služba, nevím, jestli to možná, když se to vypípnete. Pak jsem přešel jakoby tam, že jsem tam občas jsem říkal nějaký názor, ale nebyl jsem nějaký náměstek nebo něco klasický, řadový, jen to je tak jako hezky nazvaný. Mm-hmm. No ale přece jenom dělal jsi na Ministerstvu zdravotnictví. No teďka je to téma, já vím, ale tenkrát to nebylo vůbec jako téma zdravotnictví. To prostě teď bylo jsem úplně... chtěla říct, kdyby ti někdo tu pozici nabídnul teď, šel bys tam v téhle době? Tak zajímá, jako okolnosti jsou asi i jiný, ale byla by to asi výzva, proč ne? Jako nějak to odkomunikovat, nebo aby to ty lidi nějak pochopili. Samozřejmě, že pak člověk nerozhoduje, prostě dostane zadání a musíte to takhle udělat, ale záleží, no. Ale nezávidím jim to teďka. To asi nikdo. A ty jsi pracoval jednu dobu jako tiskový mluvčí pražských služeb, jak jsi zmínil. A nebyla ti ta známá tvář a známé jméno na škodu? Protože je to vážná pozice. A teď tam jde kluk, který byl v Superstar. Já si myslím, že jako i našemu bývalému ministrovi Adamovi Vojtěchovi se účast jako Superstar velmi nevyplatila, že mu to pořád někdo předhazoval. Tak Superstar není žádný jako negativní cejch, je to prostě pořád něco, co má, dejme tomu nějakou úroveň, kde člověk musel prokázat nějaký znalosti, nejenom pěvecký, ale to, že dokáže sníst ten zápřah, to ty lidi nevidí, jaký tam je zápřah, jako v zákulisí, prostě třeba dva dny nespíte, učíte se tu písničku ráno, prostě musíte už najet, se jen tam čekáte, to jako není jako legrace tím jako projít, to si fakt jako pak každý zkusí, až tam jde, ale tak Adam tam prostě byl a myslím, že tam žádnou ostudu neudělal, a potom jako naopak se dal na ty studia, myslím, že to dotáhl jako hodně daleko, myslím, že jako za mě si myslím, že pan Vojtěch, Adam, když jsme se párkrát viděli, jestli mu tak jak můžu říct, nemá si myslím, že za co stydět. No takhle, já si to nemyslím taky, ale je to o tom, že člověk pak dělá nějakou důležitější pozici. Je to vlastně práci, která nemá se showbiznesem vlastně vůbec nic společného. A ty lidi mu to non-stop jako předhazují, tak jestli jsi na tom podobně. Tak já jsem nebyl pan ministr, já jsem byl nějaký řadový tiskový mluvčí, který ale jako... Ale tiskový mluvčí pražských služeb není úplně... Tak je to velká firma, co se týká Prahy, prostě to jo, a nemyslím si, že by... Nesetkal jsem se s tím. Mm-hmm. Vůbec by mi to někdo jako dával sežrat nebo něco, že ty bude Superstar a tohle, tak já jsem naštěstí nikdy nebyl průstarový typ, který jako by si to pak někdy vyžíral někde jinde, že jsem prostě chodil po barek a zvracel jsem tady na chodníku a nevím co, já jsem byl pořád takový jako pořád hodný kluk z Pardubic prostě. Hezký. Hodný kluk z Pardubic. Hele, a to já tě jako naučím přijímat lichotky. Tak? No, to ve tvém věku už by si měl umět. Minimálně by si měl začít. V 27 ještě ne. Jo, takhle, promiň, vypadáš starší. Tak jdeme na tvoji kapelu. Kapela Sabráž. Ano. Vy jste prý s klukama tak trošku rychlé šípy.
To je pravda, to je naše vlastně úvodní písnička, úplně první, co jsme před 10 lety udělali a všichni jsme to četli, tak nám to přišlo jako dobrý téma to udělat. Mm-hmm. Čím jste Rychlé šípy a kdyby si měl vybrat jednu postavu z Rychlých šípů, kdo by si byl a proč? Tak proč jsme tak, asi jsme jako byli taky jako kamarádi, kluci, co to vždycky četli a šli jsme si za nějakým jako dobrodružstvím. Prostě taky prostě 4 kluci, bylo teda 5, že jo, ale nás, my jsme byli 4. Tak a jaký bych byl? No Mirek Dušín asi ne. Indra taky ne. Takový jako červenáček nebo rychlonožka, to by takový jako občas, že se něco nepovedlo, spadli do vody a jaký jel kopita občas, no. Jeli jste dokonce jako předkapela Činasky. Taky, no. A jak si vás vybrali? Na základě nějaký soutěže, kam prostě oni měli nějakou tour a my kapely celé oslovili všechny kapely z Pardubic, díky nějakým svým sociálním přítím a tím prostě posílali nahrávky. A oni si nás potom jako na základě něčeho prostě vybrali, takže jsme jako přeskočili a bylo to za nás prostě před těma rokama jako velký zážitek hrát vlastně po plnej sál lidí, že? Až tam teď nepřišli na nás, ale jako byli to milí fanoušci. A on se nás to potěšil, že jsme se aspoň trochu líbili. Co tě nejvíc baví na hudbě? Potom ty koncerty, to je vlastně potom celá odměna za to, co to člověk jako dělá. Proč to vlastně děláš? Potom i teďka vlastně v dnešní době jsou ty lidi tak trošku jako nadržený na ty živý hraní, jako prostě nikam se nechodil. Česi jsou taky jako národ podobně festiákové, dát si to pivko, tu klobásu na tom festiáku, poslouchat ty své oblíbené kapely. Tak teďka jak to moc nebylo, tak o to víc ty lidi za tou kulturu jakoby jdou, nebo na ty živý koncerty a teďka těch koncertů pár, co jsme jako jeli, tak ty fakt jako byly skvělý, když ti pak celý náměstí zpívá, dejme tomu půlka náměstí, ať nekecám tvoji písničku, kterou třeba jako znají a do toho svítějí mobilama, takže my zase třeba jako pódium a oni tam prostě motají se s mobilama, tak je to prostě hrozně hezký a za to to prostě stojí, ale lidi pak jako nevidí, že se vlastně člověk na ten nástroj prostě musí celý život učit a musí se naučit skládat ty písničky, aby se pak dejme tomu ještě někomu líbili, tam je takových jako neznámých, že jako opravdu ty koncerty fakt jsou to nejlepší, co pak to je ta třešnička na tom deltu, proč to ten vlastně muzikant dělá celý. Uh-huh. Máš v Česku nějaký hudební vzor, kdy si jako říkáš, tak jednou bych chtěl mít s kapelou tohle? Vysloveně vzor jako nemám, ač jako kapely jsou tady jako skvělý a poslouchám jich jako dost. Ale spíš, že si člověk říká, jo, tak takový koncert bych chtěl třeba zažít taky, nebo když si člověk řekne vyprodanou Lucerne Music Bar, nebo potom Forum Karlín, že si pak člověk říká, hele, to by se mi líbilo na autu, ale si člověk vůbec nevěří, to jsou fakty úplně to, to si fakt musíte vyšlapat těma rukama, ale taky jako menší cíle si jako dávat, to si člověk říká, hele, oni to dokázali, vlastně, tak pojďme to zkusit taky, jako, že jo. Teď trošku do soukromí, jaké to je chodit s hudebníkem? Jaké to je chodit s Julianem? Je to jednoduchý to pro ty holky? To byste se měli zeptat asi někoho jako jiného, ale já si myslím, že skvělý, ale asi někdo by řekl asi něco jiného. Nicméně, tak samozřejmě, že to jsou, když je sezóna koncertní a všechno, tak to jsou prostě víkendy proježděný, že člověk prostě není doma, že si pak člověk tu kytaru prostě musí vzít doma. Člověk je potom takovej, ty umělci jsou asi takový, pokud se tak mohou nazvat to odvětví, kterým se dejme tomu pohybuju, tak jsou takový flagmouši, že jo, jim to spousta věcí jako jedno a potom ten člověk, který má jakoby řád, tak pro toho je to potom třeba jako těžší uchopit, že jo, jako potom pro mě je těžký přijít někomu, kdo fakt má jako ten přesný jako řád a stanovený prostě nějaký tohle, takhle, to, teďka je tohle a potom já jsem takový, že mi fakt jako spousta věcí jako jedno, že vlastně vím, že na tom buď na tom trošku ani nezáleží, tak říkám, je to jedno, jestli to bude zítra nebo pozítří, že jo. Tak v tom se asi jako člověk musí trošku zlepšit, aby se tak trošku jako narovnal do toho asi normálního klasického života. V létě jsme se potkali na jedné akci, měl jsi sebou takovou krásnou slečnu. Pořád to platí? Jo, pořád to platí. Já jsem si někde přečetla, že kvůli téhle krásné slečně si dal výpověď v práci, abyste mohli být spolu. To jsi přečetla taky dobře. To člověk dá jako jeden rozhovor a pak to všichni tak nějak přepíšou, vidějí potom jako 20, že jo. Ale je to pravda, že jsem prostě byl v Pardubicích, v kanceláři, už jsem ty kanceláře měl jakoby dost a tak jsme se nějak už je potkali. Ona za mnou jako nemohla kvůli vlastně svojí práci, říkám, hele, pojďme to teda zkusit, tak jsem říkal, hele, žiješ jenom jednou, tak proč tam děláš, že ta třeba holka za to stojí, tak necháš si ji utíct, nenecháš, tak prostě říkám, tady mě to stejně štve, tak jsem prostě, tak jsem dal výpověď a šel jsem za ní, no. A předtím jsi byl 2 roky single. No. Čím tě okouzlila, že jsi změnil ten stav single umělce?
Za de facto roli táty od rodiny, protože ona má dítě. Jo, tříletou holčičku. Má tříletou holčičku. Tak čím je okouzla, tak asi, že to má jako v hlavě v pořádku. Je cílevěnová, pracovitá, ještě k tomu hezká, že to je jako hlavní. Co člověk jako vidí na poprvé, a pak vlastně člověk postupně zjišťoval, že co ta holka umí, dokáže, jak je schopná. Tak si řekl člověk, hele, prostě takovej holek moc asi není, že jo. Mm-hmm. Plánuješ rodinu? Tak já už, jak si řekl, asi táta nějaký teďka momentálně jsem, nebo snažím se ale být bez práce. Nějakým, jakoby. Ale bez práce no, si přišel k holčičce. Je to pravda. Ale vycházíme teda spolu velmi dobře, musím říct. Tak, ale asi plánuju, chtěl bych asi samozřejmě, už to tam jako nějaký věk asi jako je, tak člověk říká, hele, kamarádi, už to také, už se jim to jako rodí, že jo, mm-hmm. těm tady manželkám, a tak říkám, hele, to je jako hezký, že jo, ale tak asi jako jo. A poslední dotaz, a ještě než se ti narodí případné miminko, tak by měla vyjít tvoje deska, v jaké je to fázi? Ve fázi natáčení, tak celý covid to jako by zbrzdil a producent můj, Boris Karlov je byl vlastně teďka ještě 3 měsíce na dovolení v Chorvatsku. Jak tam každý léto jezdí, takže on se teďka nějak jako vrací a začínáme jakoby znovu točit. Tak jsem to jako odložil a podle mě to vyjde až jako třeba po novém roce. Jsem si zase dal jako nějaký jiný deadline. Jak jsem ti říkal, že mi tak nějak všechno jedno, tak nějak to pluje. Říkám, hele, bude na to víc aspoň času, teďka se člověk jako nikam nemusí hnát, protože stejně žádný koncerty nejsou a všechno, tak nějak to prostě bude. Písničky mám jako nějaký napsaný, tak to tak nějak točíme. Na pohodu. Hlavně, že to člověk jako baví, je to přesně tak na pohodu a v klídku. To prostě musí být, nesmí to být nic jako rychlovka kváka. Název máš? Desky ještě ne, vůbec. Podle mě ještě v Lisovně se mě budou ptát, říkám, to budu dopisovat rukou, že to prostě bude ještě rychle něco třeba. Mimochodem, když ještě nemáš název pro tu desku, nemáš náhodou předběžně vybraný jména pro děti? Já jsem vždycky... Já mám jenom pro kluka, já s ničím jenom nepočítám teda. Jo, takhle, dobře, ano, tak kluk by byl... To zatím říkat nebudu vůbec, mám by se pak celé muselo splnit. Potom si to řekne, až se to někdy narodí, tak pak se mě někdy může zeptat. Jestli to byla pravda. A já mám úplně poslední prosbu, když už si dotáhl tu kytaru, kterou vy nevidíte, ale je tamhle vzadu položena, něco zahraješ? Tak jo, dobře, rád samozřejmě. Budeš tancovat? Ne, já chci, aby to bylo hezký. Chceš to odpočítat? Tohle to je na 3, no, abys nepočítal do 4. Jsem bývala modelka do 4, to nedám. Takže můžu? Mhm. Píseň Skrytý city, teď abych to neplet, z nejnavštěvovanějšího českého filmu za rok 2018. Myslím, že po čem muži touží to bylo. Tak. Jako povodeň vejdu do tvé domů, všechno, co najdu, si vemu, do zdí se vsaju, s plynem spolu, už navždy, i když nás strhnou. Co najdu, si vemu. A písnička je samozřejmě delší, ale dá se jmenovat referén teda. My děkujeme moc a tady máš... Honorář. To je... Děkuji. Honorář. Obálka tam musí být, to je správně. Je to všechno v pořádku. To je správně, děkuji moc krát za pozvání, mějte se krásně a taky. No tak příště to může moderovat Julián. Já děkuju. Tak je, čau.